Dobrý večer vám všem, vítejte zpátky tady v Arku na Aberrationu. A v dnešním díle bych jsem chtěl trošku pohnout tady přeci jenom s budoucí velkou kovárnou. Takže jo, prostě kovárna, soustruh, nějaký ty pece a tak, tady s tou udělám trošku větší kuchyň. A ještě je tu jedna věc, kterou bych jsem chtěl dneska udělat, a tu bych chtěl udělat trošku ideálně přednostní. Protože aktuálně teď jsem dovršil 71. level, slovy teď. A na 71. levelu je jedno takové krásné sedlo, na který se docela dlouho těším. A je to právě sedlo na Spina. Hele, nabíjecí baterie, ty jsem si ani nevšiml. Nevadí. My chceme každopádně to sedlo. Ku podivu to nechce ani moc věcí. Já se mrknu, jestli si ho rovnou můžu vyrobit. Přesně řečeno, jestli mám 45 cementový pasty, ale myslím si, že to by neměl být problém. Ano, mám. Co mi tady chybí? Bílá perla. Tak to je úplně na srandu. Jinak, dělá se mi tady nějaký ledek, budu potřebovat nějaký šipky. A já ho asi zkusím ochočit, v ideálním případě předpokládám po Aberrationovsku, čili přes nebo spíš ze ziplajny. Takže ho nebudu chytat do tamovačky, ale prostě ideálně do ziplajny. Takže vyrobíme určitě sedlo. A ještě mi to připomnělo jednu věc, na kterou jsem taky tak nějak pozapomněl. A to sedlo už taky umím, a to je sedlo na Karkina. A to sedlo na Karkina je poměrně drahý tím, že potřebuje 80 modrých drahokamů. Což na to, že prostě je to od 28, jako jo, kdybych sbíral poctivě zemětřesení, asi by to šlo. Takže já se rovnou mrknu, jestli mám ty drahokamy, ale myslím si, že ne, tolik ne. 40. Já se mi teďko se snažím sbírat, ale... Takže ten bude, až bude. OK, takže máme sedlo. Což je důležitý. On mu docela rychle padá torpor, což znamená, že já si budu muset vyrobit ještě ideálně nějaká další narkotika, i když... Já bych jich měl mít možná docela i dost. A já vlastně mám ten přírodní jed, takže to by mělo být taky dobrý. Jo, tady jsem chtěl vzít uhlí. Toho budeme potřebovat taky hodně na střelný prach. Takové mi tu teda trošku horko. Já jsem tady nedával moc přeci jenom do odolnosti vůbec počasí, ale asi to budu muset chtě nechtě začít. Tak, takže takhle střelný prach, vyrobit co nejvíc a už ať se to valí. Tak, bohužel začíná noc, takže teda ta horší varianta, jo, to brnění jsem si chtěl vzít k sobě. A frkneme ho, aha, tak k sobě, jenom takhle. Možná bych mohl udělat další narkotikum, když se mi tady rovnou zkazilo tohle maso. A uvidíme, jinak postupně, jak tady někdy najdu nějaký bobek, tak se to snažím tak nějak trošku sbírat. A už tady máme první rostlinku vyrostlou. Což je paráda. Co pak vůbec máme zase týho v týhle, tento berry, no tak co. Já jsem tam dal zbytečně, ale to nevadí. Já už je tady máme. Už je tady mám, už tady kůka. No zatím je to zahrádka taková. Bez ty filmy je to takový nic moc. Ty, ale my budeme muset počkat asi patrně do rána. To je jako docela nemilý. To je hodně nemilý, se mi vůbec nehodí. Protože já takhle uvidím úplný prdlajs. Jako by nestačilo, že on tady zabere jaké raptory. Ty. Jako jo, mohl bych se s ním asi vypořádat, ale proč? Jako zatím je tam nevadí, největší je tam asi 70 a něco málo. Já jsem teda trošku pofarmil surky. U toho teda bohužel zemřel jeden Ravager. A 92, to mě trošku mrzí, ale... Prostě to je život, no. Takhle to prostě bývá. Tak, střelný prach se mi stále dělá, ale to nevadí.
Já už si rovnou nějaký přetáhnu sem, ať se mi to tady kuje a kutí. Tak, z toho by mohlo být ideálně 20. Ne, tak míň. Jo, takže ideálně 20, přesně tak. Paráda. To bude těch 40 zhruba nábojů, tady se dobře koukám. Jo, 46. No. Ještě to není teda žádná hitparáda, ale... Ale lepší než nic. A ještě přiděláme, to je jasný. OK, takže půjdeme tím pádem trošku na výrobu. Já tady odsaď ze zhora asi nebudu mít východ ven, to mi přijde trošku zbytečný. Takže potřebuju 6 pevných zdí. Mám takový pocit, že jedna je tady. Takže jo, přesně tak. Dokonce i jedna okení. Takže si tady vemem nějaký třísky. Vezmem si tady něco málo kamení. Tak, už se nepamatuju, kolik jsem jich chtěl. Hádám, že 6. Tím pádem 5. Stejně si jich uděláme víc, ono se to nestratí. O, tak to jsem trošku přehnal. Dobře, 6. Tak, pak se mrkem, kolik budeme potřebovat okeních. Ale jinak určitě budu potřebovat 5, 10, 11, 12, 13, pokud se nepletu stropů. 6. Aha, takže patrně asi kameny. Jop. 6 a 7. Tak, to by měly být stropy. A okeních... Určitě taky 6, ale myslím si, že je víc, takže já když jich udělám 10, oni se asi nestratí, taky si myslím, takže... Tak. Jinak se to vyrábí. O, zemětřesení. Já teď nemůžu. Já chci modrý krystalky, já chci hodně modrých krystalků. Modrý krystalky jsou kámoši. Ale zemětřesení blázní. Ten nepřijde, když se člověk vůbec nemůže hejbat. Tak, modrý. Chceme modrý krystalky. Spoustu modrých krystalků, eventuálně klidně bílý, ale... Ale hlavně modrý. Cink. To je zelený, to je odpad. To nechci se jim. Já už jsem si myslel, že je tam ten modrý krystalek a to byla ta plus jednička. A jo, nějaký dřevo, normální krystaly, obsidian beru. Ne, že bych ho teda zatím nějak používal, ale ono to přijde. Ono to přijde, naprosto nepochybně. Tak, dobře. Mám to teda postavit. Dokud trošku vidím, přece jenom. Ty, jak já jsem to měl naplánovaný tady nahoře. Tady jsem to chtěl ještě vytáhnout, pokud se nepletu, takže tady ještě prostě půjdu pevný stěny. Já to tu chtěl vlastně zastřešit ještě vejš. Jsem trošku nevychytal, uvidíme. Každopádně, tohle přijde sem, to je jasný. Tak, nemusíme tady koukat na fešandu. Sice to je fešanda, ale... Ale a tohle to mám teda blbě. To přijde vejš. Vejš. Proč se mi to snapuje takhle blbě?
Jde to. Ono to prostě nejde hodit. Zajímavý. Tak, ještě tady máme trošinku, takže... Já to tím pádem asi opravdu pohrnu. Tady teda určitě, tím pádem vlastně voštok. A tím pádem bude okno až nahoře. Až tady. Tak, tím se mi to možná trošku i zjednoduší. Mě tím pádem bude chybět jenom pár trojúhelníčků a bude to úplně na pohodku. Tak, tady už nic. A bude až tam nahoře. Jap. To by šlo. Tady nic, tady přijde klasická zeď. Jo, bude to prostě celý vysoký. To bude hezké. Tak, já to tam potom poměrně brzo, doufám, začnu přednávat. Tak, jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom se střelným prachem velmi dobře. Což mi dělá radost. Takže vyrobíme ještě nějaký náboje. Jak jsme na tom s narkotikama? A nic moc. Nic moc, ale něco přece budeme muset udělat. No, těch pět, no. Ale je to drahý jako prase. Třeba narkotika. Jak jsme na tom s masem? Můžeme nějaký tak nějak rychleji zkazit. Tady moc ne. I když. Splitneme tady třeba 200 páďo. A rozdělit vše, tak. Ono se to časem udělá a bude to dobrý. Tak, teďko budeme chtít tím pádem. Jeden trojúhelníček a tady to bude vyseklý taky nahoru. No pak je otázka, jestli budu dělat čikný. Jako možná by to nebylo úplně od věci, ale to bych musel udělat. Ne. Trojúhelníčky ne. Uděláme to takový kockatý. Ono to bude trošku přece jenom jednodušší. No a tady mi to blbě vychází. Tady mi to vychází na škvíru. Tak ho to tady bude trošku s větráním, to se nedá nic dělat. A nebo počkat, já to ještě zruším. Zkusím postavit na tyhle. Tím pádem by se to tam mohlo snapnout tak nějak podle mýho. No tak pojď. Ne, prostě ne. Prostě to nechce. Tady je to v pohodě. Tady je to všude v pohodě. Se to povedlo nakonec. Když se na teďka tak lesem. Já to nechci vůči té stěně právě, já to chci vůči tomuhle stropu. A ono se to tomu nechce. No, hotové trošku uskočení, to se nedá nic dělat prostě zjevně. Takže to je tady a já jsem zapomněl na přechody. Takže tady ještě půjdu teda stěny samozřejmě. První, druhá, třetí, čtvrtá. Čtyři, z toho by mohlo čistě teoreticky jedno být klidně v okno. Vyšlo. A pokud já ale zruším tohle v okno, tím pádem, když zruším tohle, tak by to mohlo jít možná znova postavit líp.
Ne. Tak to se nebere očistěně. Tak mám smůlu. Takže tři stěny. Jo, takhle musím. Okno máme. To je to stejně vlastně kamenný zevnitř. A pak budou... Raz, dva, tři, čtyři, pět... Voken. Pět voken, nějaký pevný. Já to nějak nakombím, ono to nějak vyjde. Jako se tu s tím počítám a vlastně úplně zbytečně. Tak, narveme k sobě nějaký dřevo. Teď ještě nějaký šutry. Takže každopádně teda chci pět voken. A pevný, ty vlastně půjdu tam po okraji těch, dejme tomu, já nevím. Sedm. Plácnu. Tím pádem logicky sedm. Pevných ještě, teda okenních ještě. A nějakých 10 stropů by to chtělo. To jsem nechtěl. To jsem přesně nechtěl. Došlo dřevo. Jeden. Tři. Pět. Šest. Devět. Tak ještě jeden. Deset. Tak. Teď budu spokojený. Na chvilku. A uvidím, jak to vyjde. Tak surovin je dost, takže s tím není nejmenší problém. Bohužel stále čekám na den, takže tím se to trošku protahuje. Tak, už se mi konečně udělali i ty... Udělala i ta zkažená masa. Takže uděláme spoustu narkotik. Haha, výborně. To jdou mi bobulky. Ale to je dobře, protože... To znamená, že já si budu moct pokračovat dál. Tak, tady to asi možná uděláme odsud. Já tady neprojdu, jo? To je dobrý. Já myslím, že naposled se tam podívám. No to je jedno. Takže pevná. Pevná, jo. Takže tady určitě takhle, takhle. A... Takhle. To okén je tady teda pěkně blbě. Aha, proto. A ah, výborně, začíná den, skvělé. To se hodí. Aha, tak. Tak já nevím, to okno tu vypadá prostě divně. No ono blbě posazený vůči dveřím, no. Dáme sem zeď. Aha. No, tak ho tady bude jediný takový prvek. Jiný. To se nedá nic dělat. Tak za chvilku se rozsvítí úplně. Už to tak nějak bude. Já to tady tak nějak stihnu akorát dodělat. S trochou štěstí. Takže tady dokončíme. Stavbu téhle místnosti. A mě ještě chybí. Mně ještě chybí raz, dva, tři. Takže ty ještě dodělám. To, ať se tím potom nezdržuju. To ještě dodělám. Flak to. Nějaký šutr. Prásk. Raz, dva, tři. Tak.
Co tady pryč, tady něco unesu aspoň, ať můžu chodit. No až to bude celý zastřešení, to bude bejska velká jako prase opět. Moje megalomanské plány. Aha, tak to bylo raz, dva. Nevadí. Nevadí, vůbec nevadí, v pořádku, úplně v klidu. Tady chceme okení. Počkej, mě to tam vážně takhle přečnívá. Jo, tam je vlastně ten výklenek, jasně, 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 jasně. Už se chytám. Hej, ale já bych to potřeboval jako sem, jakože sem, ale. Ona se tomu nějak nechce. Další level, paráda. Předpokládám, že za to patrně můžu asi ta narkotika. Tak, to už jde dobře. Tak, ještě mi tu koukám, nějaký díly zbyly, ale to už vem tak nějak čert. A stropu budu potřebovat teda daleko víc. To už vědím. Tak zastřešíme aspoň tohle, ať mi neprší do baráku. Ne, že by tady někdy pršelo teda. A? Dobře. Takže koukám, že bávat bacha, aby se mi to snaplo dobře. Mhm. Hlavně, že to říkám. Hlavně, že to říkám. Tak, a tady se mi to určitě ale dobře... Ale jo, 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 bylo tady místo. Super. Takže, další bodík. Bodík dáme, zkusíme už teda to počasí, ať mi teda není permanentní horko. A máme tady sedlo na... Měnící tohle plošina a uspávací masivní šíp. To mě hodně láká, popravdě řečeno. Je to třeba omracující šipka a masivní šíp. Ten masivní šíp, to je do té harpunovačky, pokud vím. A harpunovačku si vyrobit by teoreticky nemělo být zase až tak hrozný. Já už jsem nad tím přemýšlel na Extinctionu. A ten masivně omračující šíp, tak jako předpokládám, že na toho spina by byl fakt dobrý. Bohužel to je opět zatím jenom předpoklad. Jako něco to je někde. Kde máme masivní šíp? Tady, masivní šíp. A ten chce 14 ingotů, to je docela drahý, tyba, cementovou pastu. Aj, tak rajta. A taková ta harpunovací blbost, střílecí. Ze kterého se to střílí. Ale no tak, kde je? Já teďko nechci lovit půl dne. No nějaký surky určitě chce taky, teď to nechci lovit. Abych úplně zdržoval hru. Tak. Výborně, takže tady místnost hotová, tady místnost hotová, už to začíná nějak vypadat. Takže. Narkotika nějaká hotová. Kov hotovej. To se mi dělá, narkotika sem, narkotika sem, střelný prach nemám, aha, takže ne narkotika, ale střelný prach. Takže na to potřebujeme víc letku, to znamená víc pazourku. Víc pazourku rovná se víc mlátit já. Víc mlátit já znamená mít pazourek, tak. To je přesně takhle správně češtinský. A zemětřesení. To je teďko docela často. Tak, jak jsem si myslel, že si rovnou na rychlačku ochočím toho spina. No to asi nebyl až tak jednoduchý, pak jsem trošku nebyl připravený. Zelený nechcem. A zatím taky ne. Jak kdyby jsem se vyklidil taky trošku, jo, aspoň. By to taky bylo trošku jiný. Takhle, je pravda, že prvotní cíl dneska bylo rodilat kovárnu.
Což si myslím, že se mi už splnilo. Což je dobře. Tak já tady ještě něco pozbírám. Skočím se sklidit. A... Počkat, ne, v první řadě potřebuju pazourek. Pazourek hodit sem, ať se mi to vyrábí. 340 letku, to by teoreticky mohlo zase na chvíli stačit. Tady můžu vrazit nějaký kov, to je úplně jedno. Tak, tady se to ještě bude přepejkat, i jo. Za blahé paměti, chtěl jsem tady narvat nějaký dřevo, protože na to neustále zapomínám. Pak se divím samozřejmě, že se mi to tu nepřepejká. Tak, to je tohle. Šutr se můžu klidně narvat taky, ten tady prostě klidně může být, to mi nevadí. Tak, struktury. Semhle vrazíme. Tohle to už nepotřebuju. Teď už akorát nějaký ty celingy a ty si tam nějak najdu. Takže, sebereme ale kov určitě. Narveme si ho pěkně do kovárny. Teoreticky by se mohl sezbírat i uhlí. Což mi zní jako docela dobrý nápad. Takže to uděláme asi taky rovnou. Takže bych na to nezapomněl předtím. Tak, 88 uhlí. Tak, tady máme ten kov, ten jde zpátky sem. Do hmoždíře uhlí. Ha, ty byla zase spousta věcí najednou, jak jinak. Takže 182 plus 2 plus 2. Paráda, jen se to dělá, to je dobře. Tak, kolik ještě těch celingů? Už moc ne. I jo, takže... 4, jakože vážně. Mi chybí fakt jenom 4 celingy. Ach jo, 4 celingy a... troje zábradlí. Zábradlí asi nemám. Ne. Jak jinak. Takže tady něco vezmem. A jo, ještě třísky, ty mám u sebe. Nějaký šutr. Takže, raz, dva, tři, čtyři. A zábradlí. Raz, dva, tři. No vida! A bude to tak nějak hotový. Já se můžu konečně tak nějak trošku uklidit. A už se těším, protože budeme na spináče. On teda, řekněme, hladuje relativně pomalu, ale probírá si poměrně rychle, takže to bude docela záživný. Takže já potřebuji nějakého, který je relativně blízko, abych ho tam když tak mohl chvíli nechat. To znamená, že ideálně tam potom vymlátit nějaký ty karkina, i když ty by mě teoreticky zajímat vůbec nemuseli. Tak jo. Uděláme se, jak to vypadá. Odsud to teda vypadá jako kocka, ale ten skladník to aspoň trošku rozbíjí. Jo, tady, aha, jasný, tak to je přesně ono. Tady ještě přijde totiž. No. Ne, já to chci. No, tak. Tak. A tohle mezi. No, vida. Takže už to konečně vypadá tak nějak normálně. Tady já bych se nejradši narval ten trojuhelníček, ale on by mi sem nešel, abych ho potřeboval obrácený tím pádem. Takže ho tady to zábradlí nechám, je to takový ošklivější, ale aspoň je to něčím vyplněný. Ještě bych se mohl dát stěnu, udělat tady chodbu, tady udělat nějaký pokojíček. Nebo nějaký výběh, prostě pro něco těžko říct, ale možná to tady nechám spíš tak jakoby volný, ale ať je to zastřešený. To myslím si, že vůbec ničemu nevadí. Tak a když se podíváme ven,
dvěma. A pak na hradě mi ty zbylý dveře. No a je to takový... Je to takový zajímavý. A je tam vidět ta hlavní velká loď toho skleníku. Je, vajíčko! Parasauří vajíčko. Výborně, Mikašo. Jsi skvělá. No já si myslím, že už to konečně trošku vypadá jako bejska. Už to není takový maňkatý nic. Tak, to je klasika ložnice, že jo? To je takový prostě taková místnost k ničemu. Prakticky. Až na to, že jsou tam ty postele, které jsou docela užitečné, ale já jsem to chtěl mít zvednutý prostě jakoby do dálky a ono by mi to nevyšlo vůči terénu. A jak jsem pak zjistil, tak by mi to vlastně vyšlo vůči terénu, ale už bych to zase neměl takhle jakoby mnoho poschodový, řekněme. Takže já jsem s tím docela spokojený. Tak. OK, jdeme na to. Tady jsme na tom, takže mi chybí ty suroviny. Tohle narveme sem, zkažený maso, a jo, klidně uděláme nějaký další narkotika. Vůbec to nevadí. Aha, tak neuděláme, ale to taky fuk. Nechám si je asi teďko u sebe, protože šipek teď můžu udělat docela dost. Jo, a tam už jsem kysnul na nábojích. Náboje nemůžu dělat, protože střelný prach, protože hmoždíř. Tak, to ještě nějaký uděláme. Tak. No vida. Jo, a když jsem v té kovárně, já bych si mohl možná s trochu štěstí i opravit krumpáč, to by taky nebylo úplně od věci, možná by jsem si mohl opravit i kuši, to by taky nebylo úplně od věci. A... Jo. Jinak mám tak nějak všechno zásadní. Projektily mám taky. A když se podívám do lednice, tak tady by měl být... No, toho přírodního jedu moc nemám, ale mám teda spoustu narkotik. Spoustu masa. Oni teda preferují fish prime meat, ale já to prostě budu muset udělat toho spina, bohužel, přes prime meat jako takovej. Podotýkám, teď úplně neřeším až tak jako level. Jo, ten je pro mě... Zatím lehce vedlejší, teda nechci nějakou dvojku, trojku, to asi jako fakt ne, ale... Takže tak, já se jenom podívám v rychlosti, abych vůbec věděl, jestli si mám brát jaký maso konkrétní. Spinosaurus, tady. A jo. Takže... Kyble. Nebo fish prime meat, ideálně, což nemám, nebo klasický prime meat, tady již to mám, takže vem klasický prime meat. Tam, když to bude nějaká něco 100+, tak to bude na zhruba dobu jednoho dílu. Hele, dokonce tam máme rovno i drop. Takže, hodíme to do Ravagera. Já tady s ním ideálně ještě něco zabiju, aby měl u sebe nějaký maso. Otázka je, co s ním zabiju. Bych tam potřeba vykosit trošku ty karkina. To mi tam tak nějak i vadí. Otázka je, kolikátky to jsou. Tak, tam je nějaká 60 a něco, pokud se nemýlím. Což je fajn. Tyhle jsou, tam je taky nějaká 63. 48, 68, to je dost. No. Uvidíme, zkusíme to vymlátit. Nějak. Nějaký projektily přece jenom u sebe mám, ale tam je ten druhej.
Tam je to všem 12 a asi 68 s pěnou. Tak, víte co, mrkneme se na ten drop. Hop. Prosím tě, ty buď jako chvilku pasiv, jo? Teďko nepotřebuji, aby si cokoliv dělal. Engram na Heikelovi rukavice, tak to asi úplně nechci. Obávám se. Tak, a já bych úplně nejradši asi možná chtěl odpravit ta Karkina. Nejdřív. Což znamená vzít si možná si vem klasický náboje. Pomůžeme Stegovi. To teda moc nedává. To teda fakt moc nedává. Aha, trefa do hlavy. Dobře, tak beru zpět. Ještě se teda trefí do té hlavy. A nebo jsem se trefil do toho spina, to je taky varianta. Tak, teď si jenže bojím, abych jsem tam nespadl. Haha. Tak to je trošku nemilé, to uznávám. Tak, jak to máme tady? Tady to máme docela pěkně. Já se potom, když tak můžu vrátit zpátky a zabít to... Hele, to je manta! Hezký primeat. A zabít to Karkinem. Karkinem. Karnem. Já jsem se mohl vzít sebou. 68. Ha. Ale zkusíme. Já ještě musím tak nějak, aby se mi byl schopný poznat od sebe. Oni jsou prakticky stejný. To je nemilé, to je nemilé. A nebo uspíme v oba, to je varianta B. Tak, šups. Šups. Vedle. Aj. Se zrovna musel takhle blbě hnout. No, krekyňáci skáču jak blázní. Tu dvanáctku teda zrovna úplně nechci. Dobře, ale kam zmizel? Ah! Flák ho. To bylo sásku. Jen tam pěkně buď. To je asi on. Doufám. Který to je? 12, to je ten, který ho nechci, přesně tak. Takže přesně ten druhý. A kde je přesně ten druhý? Tady. Asi. Já fakt nevím. Jsem ve fázi, že nevím. Aha, tak to je ta dvanáctka, tak toho zrovna nechci. Joha, ono už je jich tady víc. Fuj, já jsem se lek. Ty bláho. Drop bláznivý. Dobře.
Kam jste se mi poděli? Nebo začal zdrhat na torpor a prostě zdrhnul někam dopryč. To je varianta další. Tak. Trefíš se na ten drát? Super. Tak jo. Ale... Blbý je, že je tady nevidím. Jo, hele, tamhle je nějaký. Tak, Tak, pojďte. Dvanáctka. 68. S červenou plachtou. Šups. Ale. No proto. Už jsem se leží nedostřelí. Hop. Tak zemětřesení ale nemilý. Hlavně to nehybe s Revengerem. A se mnou. S Revengerem to ani nehne, ten je zvyklý chudák. Jako tam bych se fakt nerad zhukal, to by fakt jako bolelo při nejmenším. Já musím počkat na konec. Au, ne, bojím, fakt bojím. A tamhle vidím červenou plachtu. Co nevyskočíte, hoší? Máte to marný. Hele, to je on. Pěkně do ocásku. Teda doufám, že je to on. Já bych to mohl ještě hypoteticky udělat asi takhle. Tak. Ne? Tak. Dupa máme, hele, tady nějaký červený. A to asi není on. To byla mi za chvilku do šipky. Ne, to není on. To je ta dvanáctka. To by měl být on. No vidí, a takhle zůstaň. Tohle je úplně super. Tohle je úplně paráda, já se takhle podívám, jo. To je přesně ono. Proč si tak nezůstal? Tak a teď už nevím zase, který to je. Tenhle, jo. Tak pojď, šup. Ale. Hezky takhle zůstaň, hezky zůstaň. Hezky zůstaň, tak čekej. Pašulka. A usni už. Ona usne. Tak pojď. Tam se tady trošku lepší výhled. Kde je? Kde je? Já chci velkýho. Chci velkého spiňáka, počkat, to je on. 64, jasně. Šups. Neříkej, že tam nedostřelím. Šipek mám ještě docela dost, to je v pohodě, ale... Jo, hele, dostřelím. Tak co, půjdeš ke mně? Nepůjdeš? Ochu, ty to nevíš, ale já tam mám nataženou tu blbost. Pokud se nemýlím teda, jakože se asi nemýlím.
Takže já to můžu vzít úplně na krásno takhle. S tím se nepočítal, viď? Kde je? No, trošku zhukal. OK. Kde pa ho máme? Jako ten, že musí být opravdu každou chvíli. Je tady je. Do prčic. Šups. Uběgaj. Tak. Já někde mám tu ziplinu. Někde ji tady mám, nevím kde. Takže ho to vezmu takhle, moc se sice namočí packy, ale to se nedá nic dělat. Ty je sarko tady ještě. To je úplně skvělý. Ne, jsem ne, jsem tě nemůžu vyjíst. Jsem tě nemůžu vyjíst. Jo, ten tam řeší nějaký blbosti. Kolikátka seš, malej. Tebe pošpelíme. Tak, máš nějaký maso. Nějaký prejmít, suproš. Takže. Náboj. Flag ho. Flag ho. Tak, teď hlavně nespanikařit. Což ale dělám, já panikařím. Kde mám tu lano? Tam mám lano. Šups. Šups. Hop. Hop. Tak. Já jsem zase v bezpečí. Tak, máme ho tamhle nahoře. Kdyby tam zůstal, bylo by to úplně perfektní. Co jsem říkal? Kdyby tam zůstal, bylo by to úplně perfektní, takže se mi to logicky nemůže stát. Ach jo. Já nevím, jestli je to ta 12 nebo ta 64 teďko. Tenhle je ten můj. Spí. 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 Výborně, klidně zůstan seklé, jen spí. Ani se nebudu dívat, co uspávám. 31 šipek. Tak spí. Vez tak už zdrhá na torpor. Uj. Šups, pojď. A kde je? To je kam zase zmizel. Já jsem se teda říkal, že to bude zajímavější bez tamovačky takhle. Ale že to bude až takhle zajímavý, to jsem teda nečekal. Tak Arkyňák. Já teda fakt nikdy nevidím. Tamhle to je ta 12. Ta manta tady pořád je, ku podivu. Kam zmizel?
Že by spal někde tam vedle. Tak jako možný to je. Počkejte, mrknem sem. To je tam blbě navedený ty dráty. To ho taky nikde nevidím. Vodopád. Nic, nic. Kde pod tím taky nespí. Tady jenom tenhle modrej. Takže nic. Na téhle straně jenom karkina. A taky nevidím, že by tu někde spal. To mi neříkejte, že jsem o ní takhle blbě přišel. To by byla škoda. A co tady? Že by šel dolů. Ale vypadá to, že ne. By asi byl i vidět. Si myslím. Zvláštní. Pojď, hop. Hopla. Jo, on je tady. Doufám, že mi ty karkina nějak nesloží. On je tady, hajzlík. Schovaný, utajený, zaseklej. Tak jen pojď. Jen pojď. Já už se tak těším, až tam naběhnu s tím karnem. Tak pojď, pojď, spinkej. Už si mě stal poměrně dost šipek, takže už by si vážně mohl. Už těch mám 20. Což je tak akorát. Se zjistím, že už dávno spí. Teď spí. Nebo ne? Yes! 64K spin-off bezvědomí, konečně. Tak, jenomže blbý na tom je, že já to tady patrně budu muset asi utnout. A budem pokračovat v dalším díle. Protože já to sem budu vyčistit. A budu tady fungovat s karnáčem. Takže zatím, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr. Určitě pište dál do komentářů. A někdy příště.